Příjemný, krásný, dobrý den, dámy a pánové, vítejte na mém YouTubeovém kanále. Chtěl bych vám srdečně poděkovat, že se masově registrujete na novou svobodnou a necenzurovanou platformu Odyssey. Je to skvělé, že jsme za 9 dní, pouhých 9 dní, protože minulý první příspěvek o Odyssey jsem publikoval tuším minulé úterý. Tak za 9 dní je nás na kanále Studia Tapin Radio na platformě Odyssey 2100 lidí. Něco přes 2100 lidí, což by bylo málo na YouTube, kde už přihlášení jsme. Ale na Odyssey, kde si musíme vytvořit registraci, je to poměrně dost. Ale bohužel není to příliš dost. Tady na YouTube kanále je nás totiž odběratelů něco přes 20 tisíc. A stále to roste, což je sice fajn, ale je to zbytečné, protože tady na YouTube už nic nového nebude, dokud nás, jsem chtěl říct, smrt nerozdělí, ale dokud nás rozdělí YouTube, to znamená, dokud nás nezruší, tak tu budu házet pouze reklamy a poutávky na pořady, které budou běžet přímo na Odyssey. Nicméně z těchto 20 tisíc odběratelů na YouTube je nás na Odyssey pouze přes 2 tisíce, což je zhruba desetina z těch 20 tisíc zdejších odběratelů. Je to málo nebo je to naopak hodně? Co myslíte? Můžeme to brát z různých úhlů, každopádně vás ještě jednou velmi prosíme, pojďte s námi a zaregistrujte se na Odyssey, je to skutečně triviální, jednoduchá záležitost, vyplníte pouze e-mail a heslo, kliknete na zaregistrovat a následně potvrdíte odkaz, který vám přijde v ověřovacím e-mailu, aby se Odyssey ujistil, že ta adresa, kterou jste zadali, je skutečně vaše, že ji za vás třeba nezadal nikdo jiný, že ji nikdo nezneužil. Pokud si s čímkoliv nebudete vědět rady, určitě mě pište tady do komentářů nebo na e-mailovou adresu. Jsem připravený vám i hned s čímkoliv, kdykoliv pomoci, s čímkoliv, co se registrace týče. Jistě vás potěší fakt, že na Odyssey neběží únavné a obtěžující reklamy každých pár minut, jako tady na YouTube. Je to něco strašného, člověk, aby stále seděl u počítače a přeskakoval ty reklamy, které se objevují každých 5-7 minut, někdy i méně. Je to neskutečně vysilující a obtěžující záležitost, která mnohým leze krkem a doslova na nervy. Ale u Odyssey na jakékoliv reklamy můžete zapomenout. Žádné reklamy tady neuvidíte, žádné reklamy vám nebudou přerušovat pořád, žádné reklamy nebudete muset přeskakovat. Nic takového, jde o uživatelsky velmi přátelské prostředí, které si zamilujete. Stránky rychle nabíhají, web design je svěží, rychlý, svižný. Opravdu jde o dravou platformu, která má skutečně velkou budoucnost, velký potenciál. Proto vám nabízíme jakoukoliv pomoc, ještě dokud je možnost. V případě, že budete čelit nějakým potížím, budete mít nějaká úskalí, nebudete si vědět s čímkoliv rady, neváhejte a klidně mě pište tady do komentářů. Usnadněte nám prosím přechod na Odyssey a nebojte se zaregistrovat se, protože jinak nemůžeme pokračovat v tom, co jsme začali, bez vás, protože vy jste součástí necenzurovaných informací, vy jste součástí stále širší, větší komunity, která má zájem dostávat svobodné informace. Nejsem to pouze já, abych si tady nehulákal pro sebe něco a nevyzýval ostatní, aby se neobávali přejít na novou svobodnou a necenzurovanou platformu, ale jste to právě vy a hlavně vy, kteří jste na Odyssey ještě nepřešli. Tak prosíme, neodkládejte to, co můžeš udělat dnes, neodkládej na zítřek. To platí nejenom pro splácení půjček a hypoték, ale také pro snadnou a jednoduchou registraci na Odyssey. My všichni jsme důležití, my všichni můžeme dát YouTube najevo, že se nám nelíbí a že máme plné zuby stále intenzivnější cenzury, mazání videí, blokace, banování. Pokud se něco vymyká narrativu Google, tak to tvrdě potírají. Teď vám jenom ve zkratce řeknu, co chystáme nového za pořady. Chystáme třeba s Rudou Vávrou příští týden výbušný dokument, kdy sám Pentagon a americké ministerstvo obrany vydalo utajený dokument pro své zaměstnance, aby si nenechali brát vzorek DNA od komerčních společností, protože tyto vzorky DNA mohou být zneužité nejen k výrobě genetických selektivních zbraní, šitých na míru právě proti nim, ale hlavně tyto odebrané vzorky DNA mohou být zneužité právě dokonce ke sledování osob bez jejich vědomí. To je opravdu dokument, ke kterému se Ruda přes různé kanály dostal, publikoval ho, my na něj také zveřejníme odkaz, budete si ho moci stáhnout v originále, v PDF, spolu s námi přečíst. Stejně jako si povíme o různých metodách, jak je možné naší DNA zneužít.
Chystám také dvoudílný speciál o podkožních čipech, které se chystají a propaganda začíná roztáčet mašinérii podpory podkožního čipování. Už se o tom stručně zmínil třeba Roman Prymula v souvislosti s dokazováním testů nebo očkování proti moribundu. Projdou postupně celým světem, protože v různých částech planety, v různých regionech je žába podkožních čipů uvařená v různé teplotě. Bude to velmi zajímavé. Chystáme ale také pořady o mezinárodním organizovaném zločinu praní peněz přes firmy v daňových rájích v souvislosti s českým ministerstvem vnitra Jana Hamáčka, ČSSD. Se dvěma expolicisty, jeden pracoval dokonce v hospodářské kriminálce, dělal solární elektrárnu, která byla ilegálně spuštěná v severních Čechách a tomu právě zlomilo vás u policie a od policie byl odejit, takže má exkluzivní informace v rámci převodu peněz, rozprostření různých firem po světě, přes které se přelévají peníze, tak aby se vytvořil co největší chaos a nebylo možné vystopovat, v čí kapse ty peníze třeba za antigenní testy skončí. To bude velmi výbušný pořad, do jaké míry je česká vláda zapojená do mezinárodní mafie praní peněz, která vlastně pere peníze přes firmy z daňových rájů. Chystáme také pořad třeba s bývalým policejním prezidentem Standou Novotným ohledně českého vakcinologického průmyslu, který byl zprivatizovaný v 90. letech minulého století. Jací podnikatelé v tom měli prsty a hlavně vazby na oxfordské skupiny a organizace. Třeba Templetonová organizace, která udělila Tomáši Halíkovi 30 milionů jakési odměny. A třeba v Bakalově nakladatelství Ekonomia působil několik let Andrew Knight. Andrew Knight je vysokokalibrový člen skupiny Bilderberg, stejně tak jako třeba Karel Schwarzenberg, kámoš Zdeňka Bakaly, a ten má vazby na oxfordské organizace. Andrew Knight má syna Kazimíra Knighta. A tento jeho syn Kazimír Knight založil s jedním pozdějším členem TOP 09, Tomášem Svobodou, agenturu Knight and Svoboda, která dělala PR Topce třeba, angažovala se ale v dalších kauzách, jako je třeba Semanův kufřík a tak dále. A třetím členem této agentury, poslance TOP 09 a Kazimíra Knighta, syna Andrew Knighta, je Reinhard Lichtenstein, šlechtic z Lichtensteinska. Víme, že Lichtensteinové, rod Lichtensteinů si nárokují pozemky a majetky před takzvanými Benešovými dekrety, podobně jako rod Walderode na území Česka, takže s takovými lidmi se paktuje TOP 09, například v této agentuře. A aby to nebylo všechno, Reinhard Lichtenstein je členem Templetonovy nadace, která udělila Tomáši Halíkovi v rámci toho Oxfordu 30 mega odměnu. Takže třeba takovéto a další vazby se dozvíte v pořadech, které pro vás chystáme na kanále Odyssey. Myslíte si stále, že je možné o tomto hovořit zcela otevřeně a svobodně na YouTube, o zednářích, skupině Bilderberg, těchto vazbách a propojeních, TOP 09 a šlechticů, kteří si nárokují majetky v Česku, že by nás necenzurovali a nezrušili tento kanál dříve či později? Takže prosíme, neváhejte, pojďte s námi na novou, svobodnou a necenzurovanou platformu Odyssey, která je absolutně bez reklam. Budeme se tam na vás těšit. Hezký den, děkujeme, mějte se krásně.